Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta, jak bylo avizováno, je vojenský analytik pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, dobrý den, já vás vítám opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia a přeji vám dobrý večer, ať se vám náš pořad líbí. Přeji také dobrý večer vám i posluchačům a doufám, že se jim to také bude líbit. V první řadě, co by mě zajímalo, tak to se týče ani ne tak té války, ale jako u nás tady dění. Já mám k dispozici video ze Slovenska, kde pan Uhrík, myslím, že to je europoslanec Uhrík, v podstatě donutil pana premiéra Hegera v demisi, aby otevřeně řekl, že Slovensko počítá v rámci spojeneckých smlouv s vysíláním vojáků do toho konfliktu na Ukrajině. Už tam je asi 50 tisíc lidí, kteří s tím nesouhlasí. Oni to mají jinak než u nás. Ale u nás se přijímají zákony, které k tomu jakoby vedly také. A já se vás ptám, jestli hrozí, opravdu hrozí, jak Slovensku, Česku i dalším státům, ono vysílání vojáků do tohohle toho mlýnku na maso. No, hrozí a nehrozí, protože ono samozřejmě, víte, to je složitá záležitost. Tady je jeden zásadní problém, je v tom, že vláda se domnívá, že může dostat Českou republiku do války bez ohledu na názory obyvatel. A já se pořád ještě věřím tomu, že naprostá většina obyvatel České republiky nemá zájem o to, aby Česká republika jako stát byla ve válečném konfliktu s jadernou velmocí. A Ruská federace bez jakéhokoliv sporu jadernou velmocí, ano, takhle to řeknu. Takže je jadernou velmocí. A ona i ta válka, která by probíhala bez jaderných zbraní, v tomto případě by rozhodně nebyla bezbolestná pro Českou republiku jako takovou, pokud by čeští vojáci oficiálně vstoupili v rámci nějaké koalice, ať už, minule jsme o tom mluvili, té koalice jako států ochotných přistoupit na byť i nevyslovená přání Spojených států amerických nebo jiné velmoci do jakéhosi bojového stavu na Ukrajině v rámci pomoci Ukrajině takzvané, protože Ukrajina viditelně prohrává, tam to je zcela jednoznačné. A takže ano, můžeme tam vstoupit, ale problém je v tom, koho tam chce vláda posílat, no, protože v České republice my nemáme kam utíct, bych to řekl takhle. Protože v rámci Evropské unie nebo v rámci zemí Severoatlantické aliance se jako občané neschováte, nemáte kam utéct, jako utíkají Ukrajinci z Ukrajiny do Evropské unie, kde Ukrajina není členem a platí tady určité zásady ochrany osobností a podobně, tak když utečete jako Čech do Německa, tak vás vrátí zpátky, když podléháte brané povinnosti. Zatímco když Ukrajinec uteče do Německa a požádá o ochranu, tak získá ochranu jako uprchlík ze země, kde probíhá válka. Totéž Rusové, když emigrovala jako obrovské množství ruských potenciálních odvedenců, když uteklo do zahraničí, zejména z oblastí, kde jako to je lukrativní a kde věděli, že se uživí IT a podobně, no tak tam vlastně zase je přijali, že jo, víceméně s otevřenou náručí, protože můžou k něčemu využít a samozřejmě je to záležitost propagandy, protože Rusové utíkají před válkou. Ano. Ano, naše vláda se nás může, protože my jsme zahnaní do pastí tímto jako občané České republiky a naše vláda se skutečně může bez ohledu na názory a zájmy obyvatel České republiky pokusit poslat, vytvořit armádu, kterou pošle do války.
Poslední takový pokus tady byl za druhé světové války, kdy Němci vytvořili takzvané vládní vojsko, které ale museli potom stáhnout ze studou, protože mělo obrovské problémy, klasické švejkování, no a nepovedlo se to prostě. A já mám takový pocit, že by se to nepovedlo příliš ani tentokrát, protože takové to zaklínání se, my máme 108, my vás můžeme poslat někam tamhle válčit ve sněmovně. Nemyslím si, že by většina lidí tady, i ti, kteří nadšeně mávají prapory s fašistickými znaky na tom na Václaváku, ani tyhle lidi by jako nejsou příliš nadšení táhnout někam do války. Takže si myslím, že pokud by tady došlo k něčemu takovému, takže by se tomu, my jako lidé, bychom se tomu postavili. Oni tady existuje v našem právním řádu právě to, já už jsem o tom hovořil s panem Skalickým, zopakuju to, odmítnutí vojenské služby se zbraní v ruce z důvodu náboženského anebo z důvodu vlastního svědomí. To ovšem neznamená, že by nebyli přiřazeni k nějakému vojsku beze zbraně, že? Pokud no tak byla samozřejmě, nově se vlastně znovu vytváří železniční vojsko v podstatě, jako možnost tam je, protože v tom návrhu zákona tam se o tom jednoznačně hovoří, jakým způsobem se k tomu přistupuje v současné době. Tam by samozřejmě zamířili, protože logistika, doprava a podobně, to by byla kritická věc. Ví se o tom, že trasy by byly samozřejmě ostřelovány v takových případech. Pokud by tady došlo skutečně k rozšíření konfliktu na naše území, tak by to znamenalo, že ti lidé by nastoupili k hasičům, nastoupili by k policii, kde by v podstatě likvidovali následky úderu na území České republiky, ať už nejaderných nebo jaderných. Čili samozřejmě ti lidé by nastoupili k nějakým pravidelným jednotkám, byli by podřízeni vojenskému režimu a museli by stejně se podílet na v činnostech, jako je, a určitě by se jim to nelíbilo, vyprošťování mrtvých, prohrabávání budov, zprovozňování vlastně silnic, železnic a podobně. Takže ono, to je jedna věc. A druhá věc je, musíte to zdůvodnit, to odmítnutí. Pokud nejste v církvi a tvrdit, že z hlediska svého náboženského přesvědčení odmítáte nosit zbraň, tak vám to nezblajznou. Jo, to není tak jednoduchý. Je týden, myslím, tuším, že tam je týden na vyjádření. Já jsem to četl, ale ten termín si teď nepamatuju a tohle jako nebude fungovat. No, tam je taky v tom zákoně stávajícím je odmítnutí z důvodu vlastního svědomí. To znamená, že ten člověk je třeba pacifista, odmítá vzít do ruky zbraň, ovšem tomu nebrání k tomu, aby ho poslali třeba, jak vy jste říkal, k tomu železničnímu vojsku, kde bude mít krumpáč, to není zbraň. No samozřejmě, to je jedna věc a druhá věc je, odmítnete to z hlediska svědomí, jak to uděláte, když vás prostě odvezou do výcvikového tábora a tam dostanete nařízení a řeknou vám dobře, tak to odmítneš, dostaneš 10-15 let, případně trest smrti, že platí válečné zákony v takovém případě a podobně. Jako ono to odmítnutí té vojenské služby, pokud stát vyhlásí válečný stav, to je trošičku problém, protože válečný stav, my se pořád bavíme a hrajeme si na to, že tohle se může dělat v míru. Ale jakmile je vyhlášen válečný, ne nouzový stav, ale válečný stav, tak začnou platit úplně jiná pravidla. To je jasné, to by platil, to by přestal platit zákony, všechno platil by jeden zákon a to je zákon velení obrany státu, že? Ano. Takže ono to je, myslíte ono si... Ono to není jenom obrany státu, to prostě začnou platit úplně jiné zákony, úplně jiná pravidla. S těmi zákony, ale jako veřejnost není seznámená nějak, co by platilo všechno. No víte, tam je totiž i v tom zákoně, v tom návrhu zákona, ten, já jsem si ho samozřejmě pečlivě pročetl a ten zákon je strašně nedotažený. Například jsou tam odkazy na to, že občan je povinen něco řešit podle správního řádu České republiky. Jenže kdo zná správní řád? Nikdo není povinen znát správní řád. Tento správní řád, to je záležitost státních orgánů.
Takže v tomhle zákonu, v tom zákonu jsou odkazy na něco, co občané znát nemusí. A tady neplatí, že neznalost zákona neomlouvá. Je to zoufalá situace, protože ta situace na té Ukrajině se vyostřuje. Já čtu rozporuplné zprávy na zahraničních webech a dokonce na amerických webech se už objevilo přesně to, co jste říkal, že Ukrajina zoufale potřebuje nové muže, nové zbraně, protože se jich nedostává obojího. A na druhou stranu jsem si u nás přečetl, že došlo k největší bitvě, tankové bitvě od druhé světové války, a to byla ta bitva u Prochorovky a v rámci teda kurské ofenzívy, kurského oblouku. A tam, že to Ukrajinci vyhráli, že jim zničili celou tankovou kolonu, tak člověk se v tom, v podstatě aspoň laik se v tom neorientuje, protože jsou to naprosto rozporuplné zprávy. Víte, ono, jak se, to je přesně ono, zase z jiných webů jsou informace, že už ruská strana zničila několik leopardů, tomu já taky moc nevěřím, protože to není zatím nikde ověřené. Obě strany lžou. To, co se prezentuje v médiích, na rovinu, zejména v českých, protože mimo jiné Poláci zveřejňují objektivnější zprávy než Češi. Takže já mnoho věcí hledám i v polských médiích a tam vlastně ty zprávy jsou poněkud objektivnější než ty zprávy v českých médiích, které zveřejňují, no my jsme v podstatě vedlejší agentura nebo taková ta pobočka ukrajinských oficiálních zpráv, protože u nás se to přebírá vlastně bez výběru a naši novináři jsou v tomhletom směru velmi, jak bych to řekl, konformní a loajální k režimu. A loajální vůči aktuální moci. Ano. A nejen moci, ale samozřejmě i lidem, kteří za ní stojí. Ano. Nezbytečně, ne nadarmo se říká bakalomédia. Ano, ano, ano. Je to tak. Tady další věc taková, víte, nikdo před rokem, když začal ten konflikt, tak nikdo z nás, včetně mě, nebyl proti tomu, aby se sem brali uprchlíci ukrajinští před válkou, ale vždycky jsem říkal, museli by to být uprchlíci opravdu váleční, tedy z míst, kde probíhají boje. No jenom, že sem přijížděli třeba z značky z podkarpatské, někdejší podkarpatské Rusy, jo? To teďka já nevím, jak se to jmenuje, Zakarpatská Ukrajina, nebo jak se to jmenuje, nevím, kde se válčí 1000 kilometrů daleko a další takovej. A teď se tady stává jedna věc. Oni tady přestávají dodržovat zákony. Já jsem tady už řešil, lidi si všimli v Plzni, oficiálně udělali Bandera Party, několik diskoték s plakáty Bandera Party. Pokud se nemýlím, pane Štefec, vy to budete vědět určitě přesně, tak Stepan Bandera je u nás stále považován za válečného zločince. Ano, jak to, je považován za válečného zločince a v jeho jménu bylo vyvražděno více než 100 000 lidí na zakarpatské Ukrajině zejména, což je shodou okolností i oblast, kde žilo velké množství volyňských Čechů, ano, kteří byli rovněž tak vražděni tady těmito skupinami. A to znamená Poláci a my, Češi nebo Čechoslováci, vlastně, že tam byli i Slováci, bychom si toto měli pamatovat. A ono, jakmile ztratíte jako národ historickou paměť, tak končíte. A to, že Česká, že my jak Češi v podstatě končíme jako národ, to je realita. Ano, bohužel. Bohužel, čím dál tím víc lidí, mladých především lidí, kteří mají vymité mozky, tak čím dál tím víc tvrdí, já nejsem Čech, já jsem Evropan. Já neznám národnost evropskou, neznám stát Evropu, takže ani Evropská unie není uznaným státem OSN, takže to jsou pouze vymitý mozky a ta historická paměť národa se vytrácí, ale co mě zajímá, jak to, že policie na to nereaguje. Já si pamatuju, pane Štefec, v roce 2019 měla nějaká akce, byla nějaká akce na Václavském náměstí
mám dojem, že to tam, my jsme tam byli, že to tam pořádal SPD a byli tam ti představitelé těch cizích, třeba Marine Le Pen tam byla. A tam, kousek od nás, co jsme stáli v tom davu, tak tam byl kluk oblečený do maskáčů a jenom nakrátko zvedl ruku jakoby k nacistickému pozdravu. Já si do dneška myslím, že to bylo nainscenované, protože jako na potvoru tam byli okolo toho asi tři fotografové, kteří ho... To byla samozřejmě provokace, to no. Se běžně dělá tohleto, samozřejmě. Ale byl hned sebrán. Jak je to možné, že když tam teďka protestovali na tom Václaváku ti Ukrajinci a měli tam ty nacistické symboly toho Bandery, tak policie přihlížela úplně v klidu, stejně jako v té Plzni na ty plakáty a na ty Bandera party. Až teprve se zvedla vlna odporu, tak teď jsem se dočetl, že policie tu Bandera party v té Plzni bude šetřit. Ale proč nezasahují hned toho kluka tam, toho provokatéra, já si myslím, taky to byl provokatér, tak toho hned odvedli. Snad, aby ho lidi nelinčovali. No samozřejmě, oni ho odvedli hlavně kvůli tomu, aby se neprokázalo, že to je provokatér. Ano. To je můj názor osobní. Ale já tohle to znám, protože kdysi dávno, když jsme zakládali politické hnutí Bezpečnost, odpovědnost, solidarita, tak hned na první ustavující schůzku se nám tam hnutili nějaký čtyři lidé, tam přišli, kteří o sobě tvrdili, že jsou horníci od někať od Ostravy. No a vedli tam tak nechutné řeči, antisemické a podobně, tak jsme pak vyhodili, ano. Ale už to bylo v médiích, že vlastně tahle ta strana je spojena s antisemitismem a podobně. Takže to byla přesně ta samá provokace, jako tady v tomhle případě s tím hajlováním, je snaha prostě z lidí, kteří mají zájem nějakým způsobem se opřít věcem, které se u nás dějí, označováním za fašisty a podobně. Přitom sami lidé, kteří to dělají, mají velmi názory, které jsou velmi blízké nacistickým a fašistickým názorům, což je trošku rozdíl nacismus a fašismus. A je s podivem, že v České republice se objevuje nacismus, ale nikoli v český. A to je ten problém. Přesně tak. Obrovský. Ano, ono se to sice označuje jako nacionalismus, ale nacismus je zkrácené slovo z nacionalismu, že? Ano. Takže tady máme ty ukrajinské nacionalisty. Existuje nacismus německý, existovaly i jiné nacizmy, já jsem se s některými setkal, ale u nás se šíří aktuálně poněkud jiný nacismus. Přesně tak, z východu, bohužel. Tak je vůbec nějaká šance? Já jsem se dneska přečetl zase na našem mainstreamu, že ten nějaký ten velitel toho Wagnerova oddílu už si ve centru Bachmutu hrajou na nějaký hudební nástroje, takže ho dobili. A to psal náš mainstream, to byl Novinky, to psali. Tak předpokládám, že to tam bude teda skutečně dobité. Je vůbec nějaká šance? Víte, tam umírá strašná spousta lidí. A já jsem viděl videa, jak ty Ukrajinci ve Rvíři nahánějí kluky a chytají je a mlátějí je, když se spěčují k tomu odvodu. Já se nedivím, já bych se taky nechtěl po 14 dnech výcviku nechat někde zastřelit. Ale, pane Štefec, proč jsou, Slováci to mají krásné slovo, ohováráni, pomlouváni lidé, kteří volají rozumně, podle mého názoru, po tom, aby se pro Boha přestala podporovat válka, včetně dodávkami zbraní, a začalo se volat po jednání, aby se přestali, po příměří, aby přestalo to zabíjení. To se vůbec dneska nikde v Evropě neslyší. Tak ono se to samozřejmě slyší, ale nesmí se o tom mluvit veřejně. No, to je přesně ono. Samozřejmě, že většina lidí by chtěla, aby ta válka skončila. Víte, to je vlastně ten problém, protože my se tady zaklínáme tím, že Rusko porušilo všechna možná pravidla mezinárodních vztahů, když vstoupilo agresivně na území jiné země, ale nesmí na olympiádu, jsou tam obrovské sankce vůči němu. Ale vemte si Spojené státy, Británii, Francii,
Co dělá Francie v Mali? Ano. Co dělali Spojené státy v Afghánistánu, v Iráku, ve Vietnamu, když to vemu historicky, a tak dále. To byly normálně agrese, naprosto regulérní, ve jménu, nevím, ve jménu čeho. A tahle ta, dobře, tady ta válka, můžu říct, že vstup Ruské republiky na území, ruské armády na území Ukrajiny byla agrese, ale ať chcete nebo nechcete, nemůžete smazat to období let 2014 až 2022, 8 let, ano. Kdy se válčilo de facto neustále na Donbasu. Bylo tam neustále ostřelování. Ukrajina se připravovala na ten útok, vyzbrojovala se, vytvářela opevněné prostory, ze kterých se chystala zaútočit a podobně. Je fakt, že Rusko těžce prokoučovalo rozvědku. Oni podcenili, podle mě velice podcenili připravenost Ukrajiny a úroveň nacionalizace ukrajinského, jako Ukrajinců. Nebudu říkat ukrajinského národa, protože něco jako ukrajinský národ ne zcela existuje. Protože ať chcete, na té Ukrajině žijí Poláci, volinští Češi, pořád tam žijí Maďaři. Maďaři byli ostatně jediní. Proč my jsme neprotestovali proti tomu, že volinští Češi nesmí používat češtinu, zatímco do roku 2014 nebo 15 by používat směli? Teď ji nesmějí používat. A Česká republika vůči tomu neřekla ani popel. Nesmí se používat polština. Poláci s tím taky nemají viditelně problém. Jediný, kdo s tím má problém, jsou Maďaři, kteří blokují spoustu věcí kvůli tomu, že Ukrajina zakázala maďarštinu jako řeč. A jediná oficiálně povolená řeč je ukrajinština na Ukrajině. Takže to jsou věci, které samozřejmě jsou sporné, hlavě člověku nebere, to znamená počínaje tím agresivním chováním Spojených států, který svět přecházel de facto mlčením, jakože jo, můžou si to dovolit, jakože jo, Spojené státy můžou mít své zájmy na druhém konci světa, jakože můžou klidně americké jednotky, protože tady podle mě není sporu. Ten Nord Stream 1 a 2 podle mě zlikvidovali Američané, anebo Britové s něčí pomocí. Takže tady se provádí naprosto otevřeně, drze, agresivně a arrogantně útoky na evropské země, na jejich infrastrukturu, na naši infrastrukturu. A likviduje se naše konkurenceschopnost, naše životní úroveň a my na to jenom čumíme s odpuštěním. A naše vláda naopak ještě jde těmto silám na ruku, protože je lidé, kteří jsou v současné době u moci, jsou jí vděční za to, že jim umožnila být u moci a že jim platí odpovídající, zajišťuje jim odpovídající životní úroveň, odpovídající platy a odpovídající benefity jako pobyty v zahraničí a podobně. Ano, jsou to slovové. To je logické, tohle má svoji logiku a je to zcela jednoznačně prokazatelné. Ale nikoho to nezajímá, lidi to nezajímá, prostě budou je volit, protože Babiš. Ano, protože tady na druhé straně je Babiš. Jo, nebo něco jiného, protože Ukrajina například, nebo je krásně ostříhaný a oholený. Ano, nespíš nevoholený. A jinak, když jste říkal o té ukrajinštině, víte, co je zajímavý, pane Štefec? Já jsem se několikrát setkal, byl jsem přítomen u rozhovoru ukrajinských žen, většinou žen, byly tam děti nějaké ženy nebo mladé holky. A já ukrajinsky v životě nemluvil, v životě jsem neslyšel ukrajinštinu, tak si myslím, že bych ji nerozuměl. A já jsem tenkrát seděl, čekal jsem na ženu a vedle mě seděli na lavice tři Ukrajinky a bavili se tam asi 3/4 hodiny, než žena přišla. A já jim rozuměl, protože jsem se učil rusky. Tak oni, ti Ukrajinci, ty Ukrajinky, aby byl přesný, byli tak ve věku 19 až 30 let, byli čtyři byli, tak oni se mezi sebou normálně bavili rusky, nikoliv ukrajinsky, protože ukrajinsky bych jim nerozuměl a já jim úplně perfektně rozuměl. Tak mi to vysvětlete. Tohle, já na to samozřejmě vysvětlení mám, protože to je svým způsobem přesně ten problém, kdy oni nutí lidi, kterým byla třeba ruština v určitých regionech,
byla velmi blízká nebo s ní prostě mluvili v těch regionech. A najednou přišlo nařízení, že musí ruštinu zapomenout a musí mluvit ukrajinsky. Ukrajinsky to je něco podobného, jako kdyby nás nutili, aby jsme mluvili polsky. To je zhruba stejný poměr ukrajinštiny a polštiny. Čistá ukrajinština jako taková, nebo staroukrajinština, jak tomu chcete říkat, to je jazyk, který je v určité ruštině asi jako ta polština. A když vás budou nutit tímhle jazykem mluvit, tak vás prostě budou mrzačit jazykově, protože vy na to nejste zvyklí, chodili jste do školy, kde se takhle mluvilo, protože to bylo oficiálně povolené a najednou prostě musíte na úřadech a všude mluvit ukrajinsky. A když ukrajinsky mluvit nebudete, tak budete potrestána někdy opravdu drsně, protože ten způsob, jakým se vtloukala ta ukrajinština do těch lidí, existují záběry, které jsou doložitelné. Vlastně ty záběry snímali zahraniční novináři, Francouzi, Američané a zveřejňovali je. A bylo to o tom, když někdo prostě mluvil rusky, tak byl těžce potrestán fyzicky. Ne jenom nějakým úředním způsobem, že dostal pokutu. Takže tyhle záběry skutečně existují, skutečně jsou doložitelné, nejsou to fejky, objevilo se to i na oficiálních serverech, dalo by se říct mainstreamových, třeba i v Izraeli, na některých dalších médiích. A samozřejmě oni, pokud odejdou z toho prostředí, tak se prostě vrátí ke svému jazyku. Velice zajímavé a svým způsobem i směšné je to, že prezident Zelenský, jeho rodným jazykem de facto je ruština, když to vezmu takhle. A on najednou se stváří, že si nemůže vzpomenout na ruské slovíčko nějaké, nebo že nerozumí té ruštině. On ji rozumí velice dobře. Herec. Je to herec, ano, přesně. On je herec, dokáže apelovat na ty davy, zvlášť když to posílí nějakým lehkým práškem. Tak... Ano, takým bílým práškem, říká se to do nosu, říká se to čára. Ono je vidět na těch některých jeho projevech, je skutečně vidět, že on než, protože to jsou typické znaky při těch jeho vystoupeních. A to i veřejných vystoupeních, které jsou na půdě zahraničních institucí. Takže on má typické pohyby. Ano. A konec konců má i typické zelníčky. Ano, přesně tak. Já to sice na jednu stranu bych mohl říct, že to chápu, přeci jen vede zemi, která je ve válce, ale na druhou stranu by bylo dobré, kdyby si uchovával zdravý rozum a schopnost komunikovat bez těchto pomůcek. Ale to je samozřejmě, může to být pravda, nemusí. Tak. Ale ty náznaky tam jsou evidentní. Ty náznaky tam jsou, ano. Další věc, která by mě zajímala, pane Štefec. Slovensko teď paní prezidentkou prohlásilo, že v rámci pomoci Ukrajině, zatím to ještě neudělali, ale chtějí předat 29 MIGy, které mají, já nevím, kolik jich mají Slováci, ale že je chtějí předat ukrajinské straně, protože Zelenský, když byl tehdy v Bruselu, tak tam křičel, že potřebuje letadla, tanky. Jo, protože neustále čtu, že ukrajinské letectvo decimuje ruské Su-35, ale najednou se vidí, že oni nemají čím lítat. Nemyslíte si, Slováci se obávají slov Medvěděva, který prohlásil, a teďka on je předseda té rady obrany, nebo ten Medvěděv, že jo? Prohlásil, že není vyloučeno, že by se ty země, které budou dodávat takovéto zbraně, staly terčem náletů a raket. Myslíte si, že to jenom blafoval, strašil, anebo že by se to opravdu mohlo stát, že by třeba Slovensko napadli Rusové raketama jenom proto, že jim tam poslali, já nevím, kolik mají těch 29 MIGů? No ono, takhle. Jedna věc je poskytnout ty stíhačky Ukrajincům, to je jedna věc, a druhá věc je, odkud by ty stíhačky operovaly. Pokud by operovaly ukrajinské stíhačky, protože pokud jsou na ruském území někde na letišti a je tam nějaká základna, ona, Rusové to zatím příliš neprezentovali, nebo příliš se neukázala nějaká efektivita jejich třeba kosmického průzkumu a podobně a schopnost
spojit to s přesnými raketovými údery. Ale je to otázka, jestli je to realita, anebo jestli to je karta, kterou ještě nehráli. A je fakt, že v momentě, kdyby, i když ono to je hodně daleko od té fronty, já si to nemyslím, že by operovali z toho, že by dokázali operovat z letiště na Slovensku. Dobře, může se to brát jako vývoz zbraní. Já si myslím, že tohle je trošičku přehnané prohlášení ze strany Medvěděva, ale v momentě, kdyby teda ty stíhačky se tam převezly a operovali by z letiště na Ukrajině. Ale faktem je to, že Rusko podle mě podnikne nějaké kroky vůči zemím, které přebírají ukrajinskou válečnou výrobu. Ať už to jsou Slováci, ale jsme to i my, kde u nás vlastně probíhá výroba, v podstatě výroba pro Ukrajinu s ukrajinskými pracovníky, inženýry, dělníky a jede to ve velkém. Ano, vím. A může se stát, že tyhle firmy a jejich výrobní podniky určitým způsobem pocítí dopady tady těchto vlastně tohle přístupu. A nemusí to být jenom útok raketami, protože my pořád žijeme bohorovně tady v České republice. Může tady dojít skutečně ke konkrétním interním útokům, které zničí některé kapacity výrobní tady v České republice, anebo na Slovensku, protože ona dneska, ta válka na té Ukrajině, přestává být de facto válkami strojů, ale stává se válkou munice. Protože to, co chybí, co začíná chybět, jsou samozřejmě náhradní díly, protože všichni sypou na Ukrajinu techniku, všichni. Jenže vemte si, že v současné době tam jezdí, já nevím, asi 15 druhů, možná víc, obrněných vozidel. Míněno transportérů a tak dále, ne tanků. Tanků tam začíná jezdit taky čím dál tím víc. Leopardy 1, Leopardy 2, T-80, T-72, T-62, to jsou prostě obrovský rozsah strojů. A zajistit to logisticky náhradními díly, opravami a podobně, to není jednoduché. A samozřejmě tím pádem dochází k situaci, kdy se vám tam hromadí zničená technika a ty výrobní kapacity a skladové kapacity Západu se vyčerpávají. Ano. A stejně tak není čím střílet, protože vezměte si, že vlastně Ukrajina už spotřebovala prakticky značnou část té munice, kterou měla pro tu bývalou sovětskou techniku. Amerika, Evropa není schopná rozjet výrobu této munice, protože to nejsou státem řízené podniky. Každý si rozmyslí, než vlastně začne vyrábět něco, co leta nevyráběl, nemá na to kapacity. My na to samozřejmě kapacity jisté máme, stále ještě určitá výrobní kapacita zůstává v políčce, v políčských závodech. Slováci, mimochodem, to je velmi zajímavé, že Slováci v současné době jsou největšími producenty 155-kový munice Slováci. Holding ZVS tam vyrábí zhruba 20 000 nábojů měsíčně, jo. A zatímco Američani jsou schopni produkovat zhruba 14 tisíc. A tady už se vyplatí udělat nějakou menší sabotáž a bouchne tam něco a je vystaráno. Protože ta munice se tam samozřejmě taky skladuje. Ano, to je jasné. Já jsem teda mimochodem dneska velice směšný článek, směšný doslova do písmene, ve kterém bylo napsáno, že ruští Čuk a Gek, agenti vyhodili do povětří ty Vrbětice právě proto, že tam byla skladovaná munice, která byla potenciálně použitelná na Ukrajině, a že proto to vyhodili, aby tomu zabránili. No tak jednak to bylo ještě poměrně daleko před válkou, to je první věc. A druhá věc podstatná je, že to množství tam bylo tak nepatrné, té munice, že to bylo, jak se dneska říká, jak když se plívne na macháčku v palouk. Ano. Jo, když vyletěly ty dva bunkry. Takže z hlediska nějakého zaměření tady na tu skladovou kapacitu, to by se absolutně nevyplatilo. Ale každopádně zaměřit se na ty slovenský výrobní, na ten slovenský výrobní podnik nebo na český, no, dočkejme času. Já mám obavy, že něco takového se objeví. A je to samozřejmě na našich bezpečnostních složkách, aby se tomu pokusili zabránit, že svým způsobem je to
útok na Českou republiku. Měli bychom schopni se tomu být bránit, ale nejsem si jist, že jsme na to připraveni. Teď jste mi připomněl s tou municí. Američani si hrozně stěžovali, že nestačí dodávat právě tu munici Ukrajincům, no. Protože prý oni, ukrajinští rozstřelci, střílejí tak strašně rychle, že se jim nedá stačit zásobování střelivem. Ale to je přesně to, o čem mluvím. No, právě, vlastně ano. Dneska se skupuje po celém světě munice 152 mm, stará sovětská, 155 mm, vybírají se sklady, které jsou připraveny pro případ války. Američani vybírají svoje základny vlastně v Tichomoří, že jo, tamhle v Jižní Koreji a podobně, a převážejí tu munici na Ukrajinu, ale nejsou schopni doplňovat. Mm. Takže oni sami nadávají a říkají, ano, klesá bojeschopnost americké armády a bohužel nejsme schopni s tím nic udělat, protože nemáme výrobní kapacity a podobně. A to je, má to svoji logiku. Jo. A vemte si, ale tady se říká, že Rusové vyškrabujou, kde můžou, a že žebrají v Severní Koreji a podobně, ale mezi námi v současné době Rusové vyrábí přibližně 150 tisíc nábojů ráže 152 měsíčně. To jsou jenom 152. Jo. A oni vlastně aktuálně chtějí do konce března, chtějí být schopni produkovat zhruba 280 tisíc těch nábojů měsíčně. A vemte si, že ten Západ, kolik je schopen tam vyrábět. On je tam schopen dodávat ani ne v podstatě dvacetinu nebo desetinu, zhruba desetinu tohohle množství. Takže to ruské dělostřelectvo skutečně bude, protože oni přecházejí postupně na válečnou výrobu, oni na to byli připraveni. Ale ta Evropa na to připravená není a navíc si zoufale začíná chybět energie a zdroje. To znamená ruda, základní ruda, oceli a všechno. Protože tyhle ty komponenty letí strašně nahoru. Za prvé a za druhé se z velké části dováželi právě z Ruska. Hodně se dováželo samozřejmě z Ruska. Ano. Je sice krásné, že říkají, že Rusové nebudou mít čipy. Oni budou mít. Budou je mít od Číňanů samozřejmě, protože ti řeknou, dobře, čipy vám dodáme odpovídajících vlastností, protože je mají. A on řekne se, no tak nebudou se tam vozit západní čipy, jenže problém je v tom, že pro západní čipy, pro jejich výrobu budou chybět vzácný zeminy, který dodává Čína a Rusko. Ano, a Afrika nebude také ochotná to už vyvážet pro tyhle účely, jak se to tam dřív prostě vozilo za hubičku a podobně. Co říkáte tomu, tady i u nás se objevily informace, znova říkám, čerpám to z mainstreamu teď, protože já si zkrátka snažím se to svýma omezenýma možnostma ověřovat, tak se objevilo, že Čína přišla s návrhem, pan Xi Jinping, prezident, přišel s mírovým návrhem, který předali jak Rusku, tak Kyjevu. A ty mírové návrhy jsou v podstatě velmi příznivé pro Ukrajinu a nepříznivé pro Rusko. Já jsem se pak dočetl, že Rusko by eventuálně o tom mohlo zahájit jednání, ovšem Kyjev to odmítl. Takže Čína řekla, že když to bude odmítnuto, takže oni tedy budou muset podpořit, a to je to, co jste říkal, i těmi zbraňovými systémy, to Rusko, protože ta nechuť k ukončení té války nevyšla z něho, ale z té Ukrajiny. No, já v okamžiku, kdy jsem ten čínský návrh uviděl, tak jsem řekl, ano, tohle není návrh na mírové jednání, to je čínské ultimátum. Ano, v podstatě ano. A ono to tak je, protože Čína řekla, helejte se, přestaňte blbnout. Čína si to může dovolit. Řekla, přestaňte blbnout, protože my chceme obchodovat, máme svoje vlastní plány s vámi Američany, protože tam je jeden zajímavý moment. Když byla ta konference, takzvaná
no, ne Berlínská, Mnichovská konference, což je velmi paradoxní z Ano, našeho pohledu. velmi paradoxní. Mnichovská konference, kde my jsme byli jedni z těch, kteří tam volali nejvíc po válce, shodou okolností s Ruskem, kterému vlastně z té druhé světové války, z hlediska druhé světové války, vděčíme za mnohé, mimo jiné za existenci. Ano, přesně tak, tak za existenci. Na této konferenci proběhla věc, která úplně zanikla, nebyla komentovaná ve veřejných médiích. Byla to schůzka mezi čínským diplomatem, který tam byl přítomen, a americkým ministrem zahraničním Blinkenem. A na té schůzce Blinken v podstatě vyhrožoval tomu velvyslanci. Řekl mu, že musí skončit s podporou Ruska, že nesmí brát ruský plyn, protože Amerika si to přeje. A měly to být rozhovory, které podle představy Američanů měly být skryté. Načež, teď to jméno si nevybavím, on druhý den vystoupil na té konferenci a řekl, nebo oficiálně prohlásil, co mu on řekl, ten Američan. Čímž Američany šokoval, protože oni na to nejsou zvyklí, a čínská vláda na to okamžitě zareagovala prohlášením ve stylu trhněte si nohou, my si budeme dělat, co budeme chtít. A byli z toho Američani naprosto stejně šokovaní, jako z toho, když jim totéž řekli Indové. Ano, Indové taky, přesně to, ano. Že Indové prohlásili, podívejte se, my jsme velká země a vy nám nebudete nařizovat, co my máme dělat a s kým se máme přátelit a jak. A oni už taky toho poručníkování Británie a já nevím koho možného mají taky plné zuby za ta staletí historicky. Ano, mají. A já to chápu. Ten Západ v podstatě se choval k těmto zemím vždycky velice negativně. Choval se k ním velikářsky, arrogantně, vraždil tam, vykrádal tyto země. Jo, odvážel lidi do otroctví. A samozřejmě vyvážel suroviny. A ty země prostě žili jako žebráci, ty lidé většinou, kromě té vládnoucí elity, žili jako žebráci. A my se do této situace dostáváme taky, protože Česká republika dneska není nic jiného, než exploatovaná kolonie. Ale já bych řekl dvojnásobná kolonie dokonce. Protože my jsme tady, co se týče, to se týče vlastnictví průmyslu, tak jsme tady německou kolonií, ale protože Němci jsou v podstatě kolonií Spojených států, tak my jsme kolonií na druhou. No, nejsme, my máme, protože jsou samozřejmě dva aspekty této koloniální nadvlády. Jeden je politický a jeden je ekonomický. Takže ekonomickou nadvládou tady to se týká zejména, to se týká zase západních zemí Evropy, protože ti kolonialisté u nás nejsou jedni. Jsou tady Němci, Holanďané, Francouzi, kteří mimo jiné zlikvidovali náš cukrovarnický průmysl. Ano, komplet. A vlastně i pěstování cukrové řepy u nás. Takže máme tady těch koloniálních zemí ekonomických, vykořisťovatelských, doslova do písmene, že to se dá samozřejmě konkrétně doložit opět na číslech, tak těch je tady hromada. A nějaké dotace od Evropské unie to nijak nevylepší. Protože ty dotace od Evropské unie jenom umožňují to, aby tyto vlastně firmy, které u nás fungují, kde pracují naši lidé a vlastně nutí nás nakupovat potraviny, které jsou výrazně odlišné od toho, co se třeba prodává v Německu. Doslova do písmene, protože párkrát jsem v tom Německu nakupovat byl a porovnával jsem si ty potraviny. Třeba konkrétně i konzervy z hlediska obsahu masa a tak dále. Takže to jsou nesrovnatelné věci a pochopitelně tohle se nějakým způsobem projevuje na tom, že ano, dotace z Evropské unie, ale je to podpora, jenom podpora toho, aby fungoval ekonomický systém právě pro tyto účely. A pak je tady politické poručníkování a to směřuje vyloženě ke Spojeným státům. Ano, to je. Takže my jsme, nejsme dvojí kolonie, jsme jedna kolonie, ale máme politické vedení a ekonomické vedení. A když odvládnete politiku a armádu, a ovládnete ekonomiku, tak vlastně ta země je úplně na lopatkách. Nejsme schopni cokoliv udělat. Volby dopadnou vlastně v brzké době, pokud se něco zásadního nestane, tak není sebemenší šance, že by volby cokoliv ovlivnily. Protože už je tady obrovská spousta lidí, která skutečně je doslova a do písmene myslí jinak. Já nebudu říkat, že myslí špatně, ale myslí jinak prostě. A ono až
to dopadne na ten stát, na ty lidi. Konkrétním způsobem oni začnou přemýšlet nad tím, že mysleli asi blbě trochu. Jo, ale do té doby se nic nestane. A bohužel je to tak, já neříkám, že to je dobře nebo špatně, je to vývoj. Jo. My jsme to tak nechali dojít, tak tam jsme to nechali dojít my, protože jsme koukali na něco, co se děje a nevěděli jsme, co se děje. Přesně. Ano, dívali jsme se, jak se stáváme kolonií, dívali jsme se, jak se likviduje naše zahraniční politika. Podívejte se, koho máme dneska v čele ministerstva zahraničí, tam kdyby vlastně jste posadil koně. Je to úplně přesně to samé, jo? Protože nedávno jsem četl, že velmoci se vyjádřili k dodržování lidských práv v Číně a Česká republika ústy pana při návštěvě Indie, ústy pana našeho ministra zahraničí se také vyjádřila. No Ježíš Maria, velmoci a Česká republika, teď to je směšný. Je. On je vůbec směšná figurka. A já jsem se dočetl někde, psali takovou, že když se objevil někde na nějakém jednání, tak ti zkušení diplomati se usmívali pod vousy. No tak logicky, on není diplomat. Takže on není ani politik, ani diplomat, je to jenom figurka a navíc směšná. Takže... Ano, směšná. Ale to je otázka samozřejmě názoru. Politiky můžete kritizovat, protože když může někdo prohlašovat naprosto beztrestně, mluvit o prezidentovi jako o ovaru, anebo říkat, že optimální by bylo ho podřezat, no tak co bychom si nemohli dovolit zakritizovat trošičku i jiné politiky. Nepřikreslujeme jim tykadýlka, aby jsme mohli být trestáni za to, že znehodnocujeme plakáty, tak si můžeme trošičku dovolit i v tomhle směru zakritizovat. No, nemůžeme. Podívejte se na nás. My máme zítra už druhé stání, jsme obžalovaní z paragrafu 405 popírání genocidia a dokonce v té první obžalobě, že jsme tam, bylo napsáno, že jsme popírali sovětské válečné zločiny. Když jsme hovořili tady, akademicky hovořili o Katyni, kde se objevily nové důkazy a hlavně důkazy o tom, že celý ten jeden balíček, na kterých základě to hodili na Sověty, takže to byl zřejmě padělek, protože tam byly takové zásadní chyby, ale to je na další diskuzi. Tak kvůli tomu, my už máme zítra druhé stání od 9 hodin. Jen? No, tak budu vám držet palce, protože samozřejmě tady, nevím, neznám, já nejsem historik, takže se k tomu nemůžu nějak vyjadřovat. Tu otázku jsem nestudoval, znám to vlastně jenom samozřejmě z médií, z různých podání. Ty varianty tam jsou dvě, to je zcela jednoznačné a pochopitelně mluví, můžu říct, je to tahle varianta i tahle varianta, důkazy pro to i pro to se dají samozřejmě jednoznačně dohledat, ale je to otázka, jak říkám, je to věc názoru v tomhle případě. Není to věc víry, ano? Věc víry je jedna věc a druhá věc je věc názoru, který si člověk musí prostě udělat na základě konkrétních faktů a ta konkrétní fakta já neznám. Úplně přesně do podrobna. Takhle, já jsem nechtěl se o tom, to je celkem jasný, bo to je docela složitý. A je to... Napsal jinak ale na to téma velice zajímavý článek Honza Schneider a nevím, jestli jste to četl a bylo to fakt pěkné, doporučuju. Četl to právě, psal na základě toho našeho soudu prvního. Ano. Jo, takže uvidíme, jak to bude pokračovat. Já osobně jsem přesvědčen, že už je předem daný rozsudek, jo, protože tak to u nás zkrátka v těchto politických procesech chodí, takže všechny snažení a tohle to já to vidím jako zbytečné, protože jsem stoprocentně přesvědčen, že tam ten rozsudek už je připraven dávno, podepsaný. Haló. Tak slyšíme se ještě? Slyšíme se? Jo, trošku to vypadlo, ale už je to jo, zpátky. Jo, no to je jasný, začali jsme mluvit o nepříjemných věcech. Takže vrátíme se k té armádě radši, protože to je lepší. Tak, na závěr té první hodinky bych měl takový dotaz. Já jsem se tady dočetl úst našich politiků, že zkrátka Ukrajina musí Rusko porazit.
Jo, že zkrátka to jinak nejde, než že Ukrajina za pomoci evropských zemí a na Spojených států to zkrátka tu reálku musí vyhrát. Já se ale domnívám, že to vyhrát nemůže. Jenom čistě z laicky a z takového selského rozumu. Protože stát, který je naprosto skorumpovaný, rozkradený, kde si prezident za miliardy nebo peněz, které k němu docházejí, pořizuje asi 35 baráků a vily na Floridě za 30 milionů, přičemž se jeho majetek odhaduje prý na víc jak miliardu dolarů. Tak v taková země přece nemůže porazit toho ruského medvěda. No, asi tolik. Já samozřejmě nevím nic o majetku prezidenta Zelenského. Samozřejmě dostávají se ke mně některé informace, které běhají po internetu. Já to mám taky z internetu, to je neuvěřený. Těžko říct, jak to je. Objevuje se to v různých médiích, i na západě mimochodem. Ano. Takže víte, co se říká, není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu, ačkoliv tuším, že hlídací pes to tvrdě vyvrací, že to není pravda, že on má nějakých asi 1,5 milionu maximálně majetek za 1,5 milionu dolarů tady. No, nevím, nejsem si tím jist, a že žije v podstatě ze svého platu, 600 tisíc hřiven měsíčně. No možná jo, za to by se dá žít i na Ukrajině poměrně dobře. Takže to si nejsem jist. Samozřejmě Ukrajina z hlediska ukazatelů, parametrů korupce a tak dále. Víte co, já jsem jednak byl několikrát na Ukrajině, jednal jsem s lidmi, kteří s Ukrajinou obchodovali, říkali mi svoje zkušenosti, srovnávali to třeba i s Ruskem. A zase nebudu to rozebírat z různých důvodů, ty zkušenosti byly podstatně horší, a bohužel ten režim se začíná přenášet k nám. Hmm. To je to, jak jsme hovořili o tom nedodržování zákonů. Ano. A ono to začíná u těch znaků a u toho Bandery to začíná, toleranci, a bude to pokračovat přes i jiné praktiky, které tam na té Ukrajině byly celkem běžné. Ono mezi náma, dneska ta Ukrajina je rozparcelovaná země, to území mimo tu kontrolu těch ruských vojsk, to je rozparcelovaná země, kde si víceméně vládnou konkrétní místní tlupy, nebo jak se tomu říká, ty prapory dobrovolnické a podobně, a ovládají ta území. A je to víceméně rozdělený podle toho, jak je kdo financuje nebo udržuje, protože tam neexistuje jednotná armáda. Nebo neexistuje na Ukrajině dneska jednotná moc, která je v Kyjevě. Existuje moc, která je přisátá na dotace, na peníze, které se posílají, na zbraně, na obchody se zbraněmi a podobně. Ale není to jednotná ukrajinská státní moc, která by čelila jednotně ruské agresi. To v žádném případě. Takhle to nelze definovat, tu Ukrajinu. A pokud ta Ukrajina bude se chovat tímhle způsobem a bude takhle to pokračovat, ten rozklad, tak samozřejmě bude stále těžší naplňovat ty kvóty lidí, kteří budou schopni bojovat. Ukrajině, na rozdíl od Ruska, dochází nejen munice přes obrovské dotace ze západu, kterému taky dochází, jak už jsem o tom mluvil, ale docházejí především lidé. Ano, ano. A oni docházejí i proto, že obrovská spousta Ukrajinců utekla do zahraničí. A jak vidíte, oni nemají nějaký zásadní vlastenecký vztah k té zemi, že by se tam vraceli a vrhali se do těch kotlů proti té ruské armádě, proti ruským tankům ze svazky granátů v ruce. Takhle to nefunguje. Kdyby jsme řekli, dobře, Ukrajinci budou bojovat. Proč tam posíláme, proč tam chodí Poláci, kteří se vlastně jenom slíknou s uniformem, uzavřou kontrakt s ukrajinskou armádou a bojují tam. Dneska se hovoří otevřeně o desítce tisíc Poláků, kteří jsou na Ukrajině. Ano, ano, slyšel. Jsou tam samozřejmě i Češi. A už někteří padli. Existují konkrétní seznamy lidí, kteří tam padli. A jsou dohledatelní, kde byly zveřejněny doklady, které u nich byly nalezené úmrtví. A to jsou samozřejmě věci, které jsou velmi složité, velmi citlivé z mnoha různých důvodů. I z osobních. Z hlediska rodin těch lidí a podobně. A
Pochopitelně, dobře, je tam 10 tisíc Poláků. Kolik Ukrajinců je v Polsku? Kolik Ukrajinců je tady v České republice? Ano. Proč oni nejdou na tu Ukrajinu bojovat za svůj stát, za svou vlast? Proč? Já se ptám, proč? To je jednoduchá otázka. Není to nic proti ničemu z hlediska právního, není to nic proti ničemu z hlediska lidského. Proč tam mají umírat Poláci, proč tam mají umírat Američani a odmítají tam umírat Ukrajinci? To je otázka. Oni přitom radši... ty platy jsou tam velice dobré, protože ten kluk, ten zbrojař, jak se jmenuje, ne Hrdlička, Šafrán, ten o tom šafrán. Mluvil, já ho znám totiž osobně, toho kluka, takže to není žádný fake, on tam skutečně byl a byl z toho v šoku. Z toho, co se tam děje, kolik berou peněz, když jsou ve válečné zóně, jenom odvedenci a podobně. To jsou nesrovnatelné platy s tím, co se bere v civilu. Kde se ty peníze berou? No, ty tam dávají ty spojenci jejich, ty donátoři. No, spojenci jsme my, ty tam no, posíláme právě, my jak západ. To znamená, posíláme je tam i my, jako Česká republika. Ale tady potom, zatímco zákon o platech poslanců nelze porušit, tak zákon o důchodech, ten porušit lze bez problému, není problém. Prostě na chudej lid musí být přísnost a musí se vzít údržky. Přesně tak. To je jasně daný, za co je tahle ta vláda, za co stojí a za koho ano. Kope. Ta jde proti lidem a ty lidi ji to nedokážou spočítat. Už takhle my jsme ji zvolili, respektive ano. My jako občané České republiky, i když já jsem je samozřejmě nevolil, ale jsou lidi, kteří jim umožnili tam proniknout i svým způsobem samozřejmě umožnili jim tam proniknout v první řadě šéf ústavního soudu, Ano. Protože ta jeho akce těsně před volbami, ta byla naprosto fantastická. No, svým způsobem to byla finta perfektní naprosto. Já to obdivuju, jak to udělal. Jak to udělali kluci, jak si to namíchali. Namíchali. Takže fakt je to, že ano, na to nedokázalo reagovat a nedokázalo na to najít protizbraň. Bohužel. Ale to už je jiná věc. Pane Štefec, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku a jak už jsem koukal, tak jsou tady na vás dotazy SMS-kami, takže můžete posílat další na 731 720 756 a ve 8:45 už budete moci i přímo do vysílání pokládat panu Števcovi dotazy po rádiu. Takže, pane Štefec, zůstaňte prosím připojený a za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Števce. Pane Števče, slyšíme se? Tady Orel, slyším. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Víte, co je zajímavý? Říká se, že Češi si i v nejhorších situacích válečných a protektorátních zachovali humor. Na rozdíl od ostatních západních států, kde takový humor nebyl. Je to snad typická vlastnost Čechů, že si zachováváme humor. Mně chodí teďka od našich posluchačů spoustu vtipů na to, co se tady u nás děje. A kdyby to nebylo k pláči, tak by to bylo hodně k smíchu. No, no to je dané historicky podle mého názoru, protože my jako Češi jsme vždycky dostávali zleva nebo zprava prostě těžce na zadek, protože my jsme tady v prostředku Evropy na takovým nádherným místě, jak z hlediska přírody, tak i z hlediska obchodu a mezinárodních vztahů a všeho možného, protože my jsme doslova a do písmene v srdci Evropy. Ano. My nepatříme zeměpisně ani na východ, ani na západ, ani na jih, ani na sever. Jsme prostě srdce Evropy a mohli bychom z toho mít neskutečný užitek, kdyby nám, no to bys to se rýmuje, to nemůžu říct, kdyby nám nevlád, no teď mě nic nenapadá, žádný rým, ale bohužel my si to vždycky tak nějak dokážeme prokoučovat strašně. A ono, ten vtip je sice, ten humor je krásná věc, ale v určitém momentě by bylo dobré ho přetavit do nějakých jiných
trošku projevu, jako, protože Francouzi, když se tam teď snaží prodloužit tu dobu odchodu do důchodu, tam se o tom diskutuje daleko víc, žádná legislativní nouze, tak Francouzi vytáhli do Ano, ulic. mohutně, U mohutně. nás o tom mainstream ani muk. Ticho po pěšině, protože co kdyby náhodou někoho napadlo, že by to taky šlo. A že vlastně taky nejsme voli. Ono, víte, je tady určitý problém. Já samozřejmě nikoho k ničemu nenabádám, ale jenom operuji čísly, jo? A použiju příměru z jedné knížky, která Terryho Pratchetta, kterého já mám velice rád, protože ačkoliv spousta lidí to považuje za literaturu pro děti, ty jeho knihy o zeměploše, oni jsou na jednu stranu úžasnou školou, politickou, matematickou, technickou i fyzikální. Kniha Zloděj času je z hlediska fyziky naprosto geniální. A já tam používám někdy ty příměry třeba ve svých příspěvcích. A tady vlastně my musíme nějakým způsobem najít cestu, jak hovořit s tou vládou a dát jí najevo, že se nám to nelíbí. A že vlastně i poslanci by si měli uvědomit, že ačkoliv mají 108 lidí, je jich jenom 200 a DAF je DAF. Ano, DAF je A DAF. tam právě v té jedné knížce se říká, že vlastně ano, funguje zákon, pořádek, právo, všechno funguje do určitého momentu, jenom do toho momentu, než lidi jsou natolik zoufalí, že si uvědomí, že i ti policisté naproti ním, byť těžce ozbrojení a těžce oblečení, a teď podotýkám nikoho, k ničemu nepodněcují, jenom konstatuju, jsou taky jenom lidi. A že jich je tam 10, nebo 20, nebo 30, a v tom davu je 10 tisíc lidí. Ano, Nebo 50, nebo 100 tisíc lidí. A co? Co se s tím dá dělat? Protože v určitém momentě může zoufalství těch lidí v tom davu, nebo i jenom to, že ten dav, když si vezměte 89. rok, ten DAF byl přesně řízený. Byl směrovaný, řízený, student ten, jak se jmenoval, Živčák. no, to byl Živčák, on, student Šmíd, Šmít, tuším, to ano, byl, že Šmít, jo? ano. A který byl vlastně imitován tím Živčákem, tam byl někde mrtvý, což podnítilo další nepokoje, rozjíždělo se to. Byla to čistě zpravodajská operace, nebylo to nic, co by bylo nějakým způsobem neřízené nebo spontánní projev lidu nebo něco podobného. A stejně tak Majdan, jo, ty různé barevné revoluce, to je jedno, to je konkrétní jeden jediný scénář, který takhle zafungoval. Ano, je to U jeden nás scénář. naštěstí, podotýkám, naštěstí, netekla krev, my na to nejsme. My jsme byli zvyklí historicky od té doby, co nám popravili ty české pány, tak prostě zmizela vůdčí elita toho národa. Jo, zalezla, bála se, ty lidi, kteří byli symboly, tak ty popravili a ten zbytek se bál, emigroval nebo se bál a byl zticha. Přijal ten svůj osud a byl zticha a hotovo. A ten národ se musel podvolit. A takhle to nebylo jednou, to bylo mnohokrát u nás. My jsme si na to bohužel zvykli a takhle existujeme. A ten humor nám pomáhá v tom přežít. Ale je fakt, že někdy je ten humor na překážku. Protože dělat si z něčeho srandu je sice krásný, ale my umíme i vzít zbraň do ruky, protože vlastně za druhé světové války byli Češi velice ceněni jako vojáci. Ať už osádky letadel, navigátoři a podobně. Máme to v sobě, my jsme bojovníci historicky. Válčili jsme, i když dlouhá léta to jako bylo potlačované, my jsme nebojovali vyloženě. Ale kdykoliv jsme se dostali do válek na nějaké straně, tak jsme byli velmi dobří. I Karel IV. V podstatě tím, že se přiklonil na určitou stranu, tak tomu v určitém momentě umožnilo stát se králem českým a císařem římským. Ano. A takhle vlastně my bychom měli se naučit uvažovat, měli bychom hledat cesty, jak si vychovat vlastní elity. Ne elity, které jsou tady nám prezentované jako politické elity a jsou to absolutní amatéři. Vy jste se ptal, proč policie nezasáhla. Já na to mám odpověď velmi jednoduchou. Protože Rakušan, ano, Ano.
To je zcela jednoznačné, ta odpověď. A to je záležitost samozřejmě. Lidé na to poukazují, ale až na výjimky nic nedělají. A to je ten obrovský problém. Protože my bojujeme humorem, ale nebojujeme, vlastně tím se nedá bojovat za svou věc. Takže asi tak, ano, ten humor je krásná věc, ale nesmí se to s ním přehánět. Jasně. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. Pěkný večer, pánové. První z nich. Prosím vás, řekněte mi svou úvahu, proč se nevymezí představitelé židovských obcí proti Bandera Party? Proč se též neangažují proti projevům glorifikací Bandery, například záznam na mobil z pravoslavného kostela nebo použití vlajky Azov či Pravého sektoru na demonstraci v České republice? Ptá se pan Bohumír Gruber z Brna. No, mě se neptejte. Já nebudu tvrdit, že to nevím, protože pracuji v česko-izraelské firmě a vím jednu zásadní věc. Mezi Židy žijícími v České republice v židovské obci je poměrně velké množství lidí, kteří podporují Ukrajinu, a to až fanaticky. A přiznám se, že tomu ne zcela rozumím, ale má to i svoje historické kořeny, které já tady ale nebudu rozebírat, protože jsou opravdu složité a není to na debatu takhle v rádiu, je to spíše na přednášku, ani ne politologickou, to je nesmysl, protože já politologii jako vědu neuznávám a politologii považuju, politolog považuji za nadávku osobně. Ano, a to už jsem považoval historicky, nejen v souvislosti se současným vedením státu. Takže nedokážu vám na to úplně přesně odpovědět, ale jak říkám, má to svoji logiku a jak říkám, i v české židovské obci je spousta lidí, kteří až fanaticky podporují Ukrajinu a vyjadřují svoje názory poměrně otevřeně v různých diskuzních kroužcích, které jsou na Facebooku a jsou uzavřené běžně veřejnosti anebo i v otevřených. Ono stačí se podívat například na diskuzi na Facebooku pod vlastně tu stránku pana Davida Bohbota, což je vlastně člověk, který dlouhá léta volá po tom, aby Česká republika se chovala podobně jako Izrael, aby byla v mnoha věcech neutrální, jednala se všemi a vlastně snažila se v první řadě zajistit bezpečnost a dobrý život pro své vlastní občany, než aby vlastně se starala o cizí problémy a jedině i tím, že vlastně vy jste ekonomicky a politicky silní, tak můžete někomu pomoct. Jako bota, jako žvejkačka na botě nepomůžete nikomu. Jo, protože vás kdokoliv zase rozmázne od dlažbu. Je to tak a my jsme tou žvejkačkou. Tak další SMSka. Zdravím, pánové, dovolím si jen jednu poznámku. Nad Polskem, převážně nad Lublinem, denně krouží KC-135 Stratotanker USA Air Force a poctivě se střídají. Koho tam asi tankují, když je to 100 kilometrů od ukrajinské hranice? Mějte hezký večer, píše pisatel. Tak ono do jisté míry se to dá vysledovat na flight radaru, protože i ta vojenská letadla v současné době musí letat se zapnutými dotazovači. Já to nevím, já to nesleduju, ale předpokládám, že to je buď trvalá služba pro případ nějakého prudkého zhoršení situace, anebo je to skutečně cvičení. Probíhají tam dlouhodobé cvičení, probíhá tam dlouhodobé cvičení, anebo se může jednat o dopravní letadla, která převáží něco od někud někam. Samozřejmě. Ale říkám, jak říkám, nevím to. Nevím to, spekuloval bych. Já to taky nevím, ale už jsem to někde slyšel, taky někdo to někdo posílal. Dokonce jsem viděl natočený to letadlo a ono to nebylo poznat z toho videa. Jdeme dál. Dobrý večer vám oběma, pánové. Tak jsem si právě přečetla, že Zelenský vyzval NATO těmito slovy. USA bude muset poslat své syny a dcery do války. Budou bojovat a zemřou. Pánové, není už Zelenský trochu mimo? Děkuji za názor, Sylvie z Ústí. Tak já jsem tehle ten záznam viděl také, nedokážu posoudit, jestli je pravý nebo není, protože takových záznamů běhá spousta, ale jsem nakloněn věřit tomu, protože ta debata byla veřejná, někde to probíhalo,
Já nevím přesně, odkud to je, protože tenhle ten záběr byl bez ozdrojování, to znamená, nebyl odkaz na oficiální, na nějaký YouTube, kde by bylo řečeno, kde přesně a za jakých podmínek to bylo řečeno. V tom případě skutečně těžko soudit a operovat s tím nějak. Ale jsem nakloněn věřit tomu, že to říct mohl. Jo, nevím, nakolik veřejné to fórum bylo nebo nebylo, ale bylo to podle všeho tam, jak to bylo před davem lidí. A jak jsem říkal, do jisté míry ho chápu, protože on se snaží, má utkvělou představu, že vlastně stojí v čele války proti imperialistickému Rusku, která je hydra, která chce všechno zničit. Já nevidím důvod, proč by to dělalo, to Rusko, ale na druhou stranu samozřejmě Zelenského chápu, protože on musí hrát svou roli. Ale tohle mu může hodně ublížit. Jako nejsem úplně nakloněn tomu věřit, protože mu to může hodně ublížit, zejména u amerického publika, pokud by se to dostalo ven, protože Američanům by se určitě nechtělo, běžným Američanům, umírat na Ukrajině, protože oni umírali ve Vietnamu, umírali v Koreji, umírali v Afghánistánu, umírali v Iráku, i když tam to tolik nebylo, jako třeba v tom Afghánistánu. Oni, ty Američani, taky někde umírají pořád a já mám pocit, že se jim to taky zajídá. No, a to mírové hnutí v té Americe bylo poměrně dost silné. A já mám obavy, že to je taková ta hnutí MeToo a podobně, genderová hnutí a tak dále, mají lidi obrátit od mírového hnutí k něčemu jinému, aby si vlastně neuvědomili, že základem všech těchto blbostí, aby mohli provozovat, tak je to žít v míru. Ano, přesně tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, slyšíme se. Já vás zdravím, na zítřek držím palce a všechno, co můžu. A chci se jenom zeptat hosta. Mám takovou prosbu, jak to vypadá s pohonejma hmotama na Ukrajině? Já jsem slyšel takovou, nevím, co si o to má myslet, z Ruska to teče přes Ukrajinu do Bulharska, v Bulharsku, v Burgasu a jinde to prostě rafinujou a posílají to pak na Ukrajinu. Jestli o tom náhodou něco neví. Děkuji moc a mějte se pěkně. Díky. Naslyšenou. Tak tohle funguje, protože o těch zpětných dodávkách plynu na Ukrajinu a ropy na Ukrajinu, respektive ropných produktů na Ukrajinu, o tom se mluví naprosto otevřeně. A je fakt to, že Rusko z mého pohledu relativně, i když rozumím tomu, protože tam jsou i jiné zájmy, nejen ty ruské zatímhle, ale samozřejmě i to Rusko se snaží udržovat nějakým způsobem, dodržovat své smlouvy, aby nikdo nemohl říct úplně, že všechno prostě Rusko se na všechno vykašlalo a že tam budou narůstat dluhy, které potom bude chtít někdo desítky a desítky let splácet, tak oni dodržují ty svoje nasmlouvané kontrakty dlouhodobě, protože to jsou dlouhodobé kontrakty. Oni končí třeba v roce 2024, 2026 a podobně. A oni je dodržují. Což je s podivem, ano. A pochopitelně pro Ukrajinu je výhodnější, aby si nechala rafinovat palivo někde venku a pak ho zpětně dovážela, protože oni to stejně platí, Američani, nebo my to platíme, že jo, to palivo. Takže ano, věřím tomu, že takhle to probíhá z toho prostého důvodu, kdyby Ukrajinci tam měli velké rozsáhlé rafinérie a vyráběli si tam palivo, tak všechno je v dosahu ruských raket. Tak mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Silvia. Dobrý večer. Prosím vás pěkně, já bych jenom chtěla doplnit tu SMS, co jsem vám posílala o tom Zelenském, jo. Tak on tam doslova řekl, že když jim Američani nechtějí posílat zbraně, takže budou muset právě posílat ty syny a dcery, že oni je tam dávali taky jako ty Ukrajinci a že umírali taky, takže budou umírat ty Američani. Takhle to doslova řekl tam. Já jsem to video viděl taky, ano. Děkuju pěkně a mějte hezký večer. Naschledanou. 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 Tak. No, jenom na doplnění, já jsem to video samozřejmě viděl taky a řekl jsem k tomu svoje. Nedokážu to přesně odhadnout,
I když na jednu stranu říkám, věřím tomu, že to říct mohl, ale na druhou stranu měl by si uvědomit, že tohle mu zásadně jako nenadělá přátele. Jo? On to samozřejmě, pokud to řekl takhle, jak to řekl, tak víceméně řekl, dobře, tak budete muset poslat lidi do války a oni tady budou umírat. Oni tam už de facto Američani umírají. Ano, jsou tam. Protože už tam umírají jako žoldáci, který vlastně za žold slouží v ukrajinské armádě, v těch dobrovolnických praporech a podobně. Umírají tam i jako instruktoři. To byl ten, nedávno proběhl médií, jsem to někde viděl, ten záběr té ruské protitankové rakety, která zasáhla to vozidlo a tam vlastně zahynul americký instruktor, zdravotník, který se tam pohyboval poblíž a podobně. Takže ano, ti Američané tam už umírají. A nejsou to, jak už jsem říkal, jenom Američané, ale umírají tam i Poláci, Češi a dokonce i Izraelci. Na straně ukrajinské armády bojují i lidé z Izraele. Takže je to s těmi vztahy toho Izraele a Ukrajiny a Ruska, je to hodně složité. Tak jdeme dál na SMSku. Dobrý den. Z alternativních médií jsem vyrozuměl informaci, že lidem chodí do datových schránek informace, že se o ně zajímalo ministerstvo obrany. Tyto informace taktéž volal do rádia posluchač svobodného rádia. K čemu si ministerstvo obrany typuje tyto osoby a jakých osob se to týká? Ptá se posluchač Jiří. Ale ten, kdo má datové schránky, já to jenom řeknu, než dám slovo panu hostu, kdo má datové schránky, tak tam dostane vždycky, že jednou za rok výpis, kdo se o to zajímá, kdo tam má veřejný přístup. Takže například se tam o to zajímá policie České republiky, se tam objevila se tam ministerstvo obrany, objevilo se tam ministerstvo vnitra a objevili se tam berňáky, nějaký mám takový dojem. Takže takhle, ale co se týče těch lidí, kteří jsou, jak o tom mluvila Černochová, pane Štefec, to by mě zajímalo váš názor, protože já jsem taky tady volal posluchač do jiného pořadu, že je mu 50, prošel vojenskou službou na úplně na závěr výcvikem prezenčním a že teď má strach, že patří oni mezi oni vybrané, jak ona to říkala, ona to řekla ne vybrané, ale Předurčené osoby, protože to jsou lidé, kteří jsou vycvičení. Tak z toho mají strach, že by mohli být mobilizováni a posíláni na Ukrajinu. No zase, jak říkám, ono, tady je několik problémů zásadních. A zásadní problém je v tom, že tato vláda se chová neskutečně amatérsky. Oni se tady chovají jako braniboři v Čechách. Doslova a do písmene se chovají k České republice, jako kdyby tady byly neomezenými pány. Což nejsou. Prostě využívají všech nástrojů k tomu, aby prosadili ne české zájmy, ale aby prosadili něčí zájmy v České republice. A to je ten obrovský problém celého toho procesu. Ono, víte, tady my to, o tom můžeme diskutovat zleva zprava, ale zásadní je v tomhle případě znění zákona. Normálně na stránkách úřadu vlády jsou dohledatelné, veřejně přístupné tisky, nevím přesně, co tohle konkrétně teda je za číslo, ale já jsem si to stáhl a dohledal jsem si to. Jedná se o návrh změny zákona, branného zákona, zákona o armádě a tak dále. Jsou tam asi tři zákony do toho zahrnuté, které se týkají tady těchto informací. Je fakt, že ta změna dává ministerstvu obrany daleko, samozřejmě, ten zákon bylo potřeba novelizovat v tomhle smyslu. Protože od roku 99, kdy on byl naposledy novelizován, došlo k obrovskému posunu, zejména v elektronizaci státní správy. Takže tam ta novelizace je nezbytná. Samozřejmě je nezbytné novelizovat i navazující zákony, to je důležité, ale na druhou stranu ta novelizace přišla v době, která není příliš šťastná a je šitá horkou jehlou tak, že ten zákon je velmi ohebný.
Ale zákon o bezpečnosti, který se týká zákony, které se týkají bezpečnosti státu, by měly být pevné jako kámen, měly by být zcela jasné. A já už jsem o tom mluvil, je tam třeba ten, je tam odkaz na to, že občan se musí v tomto směru řídit pokyny správního řádu. Ale správní řád, kdo ho zná, kdo ho má k dispozici? Nikdo vás nemůže donutit, abyste se ho učili. Navíc to není zákon, aby se řeklo, neznalo zákona, neomlouvá, hotovo. Jo? Jsou tam některé věci, které mají svoji logiku, ale jsou tam i věci velmi nelogické v těch návrzích a jsou tam i věci nebezpečné, které ministerstvu obrany dávají v podstatě podobný rozsah možností nahlížet do informací o občanech, jako má například Národní bezpečnostní úřad při prověrkách nejvyšší úrovně. A to není úplně v pořádku. Jo? Protože ministerstvo obrany by mělo mít určité brzdy, které by mu bránily v něčem. Prostě získávat informace, zvlášť když vím, jak ministerstvo obrany funguje a jakým způsobem tam v podstatě za peníze můžete získat téměř cokoliv. No tak potěš pánbu teda. Ano, potěš nás pánbu. Máme tady další telefonát, tak ho vemu. Dobrý večer. Takhle, já se ještě vrátím. Jo, dobře, já jsem ještě chtěl k tomu dodat tak něco, ale až později. Teda. Později, ano, později. Tak, můžete mluvit. No, dobrý večer, tady je Ladislav z Tábora. Já mám takovej dotaz k vám. Vy mluvíte tady o tom, že z důvodu náboženství a z vlastní jakoho přesvědčení by se mohl zbavit mobilizace, ale ještě tady existuje jedna forma a to je vzdát se českého občanství. Když by to šlo k nejhoršímu, tak se vzdát svého občanství a nemohli by na mě. Je to tak pravda? Budu poslouchat v rádiu, děkuji. Dobře, díky, neskvěle. No tak přiznám se, že tahle legrace mě nenapadla. Mě taky ne. Ale že by se všichni houfně vzdali českého občanství, no ono to není tak jednoduchý, protože to je svým způsobem procedura. A tady jedna věc je zásadní ta, že nevím přesně, jak to tam funguje, protože tohle už se týká listiny práv a svobod a ústavy. A já nejsem ústavní právník. Já znám zákony, které se týkají války a míru, tak jak jsme o tom mluvili, a bezpečnosti, ale konkrétně tady tahle ten bod ústavy, nebo tahle ten bod mě v souvislosti s ústavou a s lidskými právy nenapadl. Protože vím, že stát nesmí nikoho zbavit občanství proti jeho vůli. To je jasný, to je základní právo občana nebo člověka v České republice. Ale nevím, jak to je, když se člověk sám vzdá občanství. Ono, existují lidé bez občanství, existují. Ale na to, abyste existoval bez občanství, to je problém. V ten okamžik, když se vzdáte občanství, tak se vzdáváte spousty práv a povinností, teda samozřejmě i vůči tomu státu. Ale jak to funguje, reálně to nedokážu odpovědět. Nevím, nejsem právník tady v této oblasti, nedokážu opravdu na to odpovědět, ale vrátím se ještě k té předešlé otázce. No. Je to v první řadě problém těch, kteří podléhají branné povinnosti. A branné povinnosti v České republice podléhají všichni občané ve věku 18 až 60 let, bez výjimky muži i ženy. Samozřejmě jsou tam výjimky, jsou tam muži i ženy a jsou tam výjimky, které jsou jasně definované zákonem. Jo? Studenti, lidé pracující v důležitých profesích, policisté, kteří se podílejí na některých konkrétních definovaných činnostech a tak dále. A tady vlastně, jakmile by se vyhlásil válečný stav, tak vlastně všechny skupiny těchto občanů tomu podléhají. Včetně žen, podotýkám. Jo? Netýká se to jenom mužů. Dříve to byla jenom záležitost mužů, dneska mohou být povolávány i ženy. Pokud samozřejmě nejsou s malými dětmi a tak dále. Takže na singles by to spadlo v plném rozsahu. Ano, jsou to ženy. Takže mám takový dojem, že tenkrát, když to Stropnický prosadil tohle, tak že se hovořilo o tom, že jsou snad jenom další tři státy na světě, které mají branou povinnost pro ženy, to je Izrael, Severní Korea a
Ten třetí si nepamatuju. A teďka jsme takhle, ona tam Stropnický to neprosadil, jakoby povinnost i pro ženy. To je až v tom v novém návrhu zákona, kde to je bez jakoby není rozlišováno mezi muži a ženami. Ale on o tom hovořil. On o tom hovořil, ano. Ale zase to bylo dané tím, je to dané tím, že tady naše sufražetky tvrdě bojují za rovnoprávnost žen a všech ostatních dalších pohlaví, které se, ať se cítí být čímkoliv, jo, a najednou prostě na ně může spadnout to, že můžou být povolané, vyzbrojené, vystrojené. Já vám řeknu jednu věc, já bych se toho nebál z jednoho prostého důvodu. Česká republika nedisponuje v současné době ničím, co by umožňovalo provádět hromadné odvody. Nedisponuje ani odvodními komisemi, ani příslušnými orgány na úrovni měst, obcí a vlastně okresu, ty jsme si zrušili, aby se vlastně usnadnilo to rozkrádání majetku. Nedisponuje těmito organizacemi. Dřív byly okresní vojenské správy, městské vojenské správy, krajské vojenské správy. Tam byla evidence obyvatel, která se pravidelně obměňovala, existovaly mobilizační plány, kde bylo přesně řečeno, kdo se bude mobilizovat, kdo to bude organizovat, kde se budou mobilizovaní zhromažďovat, jak budou vyzbrojeni, vystrojeni, jak se budou podřizovat, kde budou přecházet do výcvikových prostorů, kde se budou cvičit a podobně. Navíc naprostá většina populace prošla základní vojenskou službou a procházela pravidelnými cvičeními jednou za čas. Dneska nic z toho neexistuje. Jediní, kdo jsou schopni nosit zbraň, něco si pamatují z té základní vojenské služby, něco vědí nebo pamatují si něco o taktice a podobně, jsou právě ti lidé ve věku, kteří v roce, když byla vlastně zrušena základní vojenská služba, v tom roce, tuším, 2000, abych nekecal. 91-2. 91-2, ne. Ano. Základní vojenská služba byla zrušena až za ministra obrany Tvrdíka, respektive potom za jeho nástupce Miroslava, teď mě to vypadlo, tak to byla zrušena základní vojenská služba 2003-2004, někdy v tomhle období. Do té doby základní vojenská služba fungovala. Tak to já jsem si to skvěl. I když na jeden rok, jo. A tehdy byla zrušena základní vojenská služba. Ano. A začalo docházet k obrovské redukci armády, až na, vlastně byli jsme odzbrojeni a byli jsme od zálohování. Česká republika nemá zálohy vycvičené vojenské. No, ono to odpovídá, protože jsme byli poražený stát ve studené vojně, ve studené válce a nikdo nepřipustí, abyste tady měli bojeschopnou armádu, která vlastně ve spojení, která umožňuje tomu státu mít mimo jiné vlastní zahraniční politiku. O to nikdo nestál. Jo? Takže ve všech východních státech, až na výjimky, došlo k totálnímu odzbrojení. Ano. Dneska samozřejmě jediný z východních států, který opravdu zbrojí, je Polsko. Ale tam to zase souvisí s jejich ambicemi stát se alespoň lokální velmocí evropskou. Jenže bohužel tam je problém v tom, že za prvý na to nemají a za druhý je utopí, protože to tady nikdo nepřipustí v Evropě teď. Samozřejmě. A už vůbec ne Evropská unie. Tak jdeme na další dotaz. Teďka prosím vás, jeden telefon, jednu SMSku, abych byl spravedlivý. Dobrý večer, pánové. Neví někdo z vás dvou, proč nebyl v České televizi odvysílán film Katyň? Údajně se o to postaral bývalý ukrajinský diplomat, a to písemně. Zítra držím palce. Mirek Vaněk. Já to teda nevím. Vím o tom, že to mělo být vysíláno. Vím o tom, že se to dá někde dohledat, ten film na internetu. Ale jestli to mělo být vysíláno v České televizi, o tom já nevím, protože já ji nesleduju. Jestli pane Štefec, jestli o tom něco víte, já o tom nevím nic. Já o tom také nevím nic, ale vím, že ten film je skutečně dohlednatelný na YouTube, zatím ho nestahli. Je to konec konců film polský a je velmi změkčenou realitou toho, co se tam dělo, protože měl jsem skutečně příležitost si přečíst asi 65 nebo 70 stránkovou zprávu sepsanou o těchto událostech ve 40. letech.
která byla zdokumentovaná fotografiemi a tak dále. A já se opravdu se divím Polákům. Divím se Polákům a divím se i nám Čechům, protože to, co se dělo Polákům, se tam dělo i volínským Čechům a jejich dětem, ženám a tak dále. A já tohle se nezapomíná. To by mělo být těžce vypáleno v historické paměti národa. Stejně tak jako já se každý rok se zúčastňuji pravidelně lidického zhromáždění vzpomínkového. A to je něco, kdy vlastně bez jakéhokoliv soucitu zničí funkční obec, vyvraždí veškeré obyvatelstvo, zbourají baráky a vymažou ho z historie. Tak vlastně toto se pokoušeli udělat se všemi Slovany. I s Českou republikou, protože to, co postihlo Lidice, by svým způsobem minimálně na té úrovni lidské postihlo celé Čechy, pokud by Němci skutečně v té válce zvítězili, protože oni ty ambice měli. Ano, ano. No, to je zase prokazatelné historicky. Není to konference, nic proti ničemu, když to říkám. Pane Štefec, konference ve Vanze o tom hovořila. No samozřejmě, tam ty materiály, o tom byly i filmy běžely a tak dále. Běželo ano, to ano. Jako historické záznamy, konkrétní dokumenty se tam objevovaly a podobně. Ano. Takže ono, to je totéž jako film Ukradené Kosovo. To natočila ČT2, a běželo dokonce na ČT2, ale dneska byste ho dohledáte ho. A je to o konkrétních věcech, které se v tom Kosovu dělí, jak to bylo, a je to trošičku jiný, než jak se to vykládá dneska. Dneska oficiálně. Ano, ano. A je to film, který natočila ČT2. Dneska by to neudělala. Ne, dneska už ne, to je jasný. A ani by to nezveřejnila, protože jde to proti oficiální linii, že prostě tam to bylo všechno v pořádku. A utržení Kosova od Srbska je něco úplně jiného, než hlasování na vlastně tom poloostrově, že jo? Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal. Já bych trošku nesouhlasil s panem Štefcem, nenechal bych se ukolebat tím, že jsme ztratili strukturu na odboji a na nějaký takový rozjezd prostě nějakého válečného stavu. Odvolal bych se tady na doktrinu Steel Rose a myslím si, že pokud by nám to tady pískli takzvaně, tak to bude podle standardů NATO nebo americké armády, oni nám nahážou uniformy, nahážou nám zbraně, sumky, všechno si to oblečte, dejte si polní a jedete s náma. Oni by se vůbec nezdržovali s tím, že na to nemáme infrastrukturu. A v té doktrině to tam v podstatě je napsané a vůbec se nepočítá ani se zdravotníky, ani s nějakým trenem, nic, prostě kanon futr Slovaní vpřed a hotovo. Ano, v té doktrině se hovoří o tom, že by se tam vyslalo do té první linie 70 tisíc Čechů. No, tam jde v podstatě o vyhubení Slovanu, aby získali tady další oblast jako nástupnickou oblast k bojům s Ruskem. Ano, takže dokonce jsem slyšel informaci a nevím, jestli je to pravda, že Česká republika dostala v případě mobilizace od Američanů 4,7 miliardy dolarů na pořízení výstroje a výzbroje. Nevím, co je na tom pravdy, někde jsem to četl, ale samozřejmě ověřit se to nedá. Ale podle té doktriny, podle té doktriny Steel Rose máte pravdu, oni by se s tímhletím nezabývali asi. Tak jo, díky. Necháme. No, žádný výstřík, nic. I v teplákách by nás tam prostě odvedli, hotovo. Jasně. My pro ně nejsme lidi. To. Tak jo, díky, já tam prostor panu hostovi. Naschledanou. Tak, pane Štefec, prosím. No, mám k tomu dvě připomínky. Samozřejmě já vím, že tady ta informace o té doktríně Steel Rose běhá po internetu. Přiznám se, že jsem na ní nikde nenarazil. Ani na stránkách na to, které jsou dostupné, ani na těch, které nejsou tak úplně přesně dostupné. Vím, že se o tom hovořilo, četl jsem něco z Aeronetu a i z některých dalších serverů, přišlo mi to po různých dopisech a podobně. Já nevím, jestli takováhle doktrína existuje. A nevím to, jako jsem trošičku skeptický v tomhle směru z jednoho prostého důvodu. Mluvil jsem o těch kapacitách. Podívejte se, když
západní Evropa i Američani mají problém vyzbrojit a vystrojit ukrajinskou armádu a všechny ty v uvozovkách dobrovolníky, kteří se jim tam hlásí dneska, a dodat jim dostatečné množství zbraní, munice, uniform a všeho možného. Čína přestala dodávat. Dřív se to sekalo v Číně jak Baťa cvičky, dokonce pro českou armádu byly tendence vyrábět některé věci v Severní Koreji, aby se ušetřilo, samozřejmě přes Čínu a nebo přes Pákistán, ale tohle přestalo. A ono, podívejte se, když chcete vystrojit 40 tisíc lidí, tak na to musíte vyrobit látky, ty látky nastříhat, z těch látek vyrobit uniformy, neprůstřelné vesty, batohy, popruhy na flinty. Musíte od někud dovést konkrétní zbraně a musíte pro ně dovést a zajistit munici. Samozřejmě můžete to řešit, jako se to řešilo za druhé světové války, když Rusko bylo totálně v pytli a posílali se vlastně na frontu lidi bez pušek s tím, ať si tam seberou popadlej. Ano, vím. Ale jinak samozřejmě souhlasím s tím, že západní státy se tady na nás na východě dívají jako na povl. Oni nás považují prostě za státy, které patřili k Rusku, a ten pohled se nezměnil. Bylo to tak dřív a je to taky v současné době. Zejména a dívají se na nás proto, že se tak chováme jako idioti. Takhle se na nás dívají. Z tohohle prostého důvodu. Nechali si vzít vlastní zemi, nechali si zničit ekonomiku, nechali si zničit armádu, nechali si zničit všechno, tam patří nám, nechali si zničit prostě zahraniční politiku, jdou na ruku Američanům, co jim řeknou, to dělají. Samozřejmě, není to úplně optimální, protože my v současné době budeme mít v České republice dvě centra řízení. Jedno bude na Hradě a jedno bude ve Strakovce. A mám pocit, že už dneska Fiala začíná se drbat na nose a přemýšlet o tom, jestli by tam nebyl lepší Babiš do jisté míry. Ale to je druhá věc, to nebudem řešit, prostě je to tak, jak to je. Ta realita je taková. A já se nenechávám ukolébat tím, že nejsou kapacity. Kdo by ty lidi v oblíka vystrojil? Ono, to je ten základní problém, jo? Protože ani toho vojáka, nemá smysl toho vojáka tam poslat, aniž ho vycvičíte, aspoň základní výcvik mu nedáte. A minimální základní výcvik těch vojáků je 3 až 5 měsíců. Obsluhy techniky, to znamená, nemůžete tam nacpat lidi, ono jezdit s obrněným transportérem a obsluhovat zbraňovou stanici je něco úplně jiného, než jezdit osobákem po dálnici 170 a myslet si, jaký jste frajer. A výcvik pilota trvá 5 až 7 let letounu konkrétního, aby byl schopen fungovat v reálně v systému a byl efektivní bojově. Není to o tom, že ho pošlete, že vezmete chlapa a pošlete ho do nějakého kurzu pilotů, on vám za 3 měsíce vyleze ven a lítá jak z Partesu. To je o desítkách a stovkách hodin nalítaných a zkušeností a podobně. A je to o přežití. Zkušení dobří piloti přežili prostě. A zdaleka ne všichni přežijí. Rozumím tomu, že oni chtějí poslat třeba na Ukrajinu polské stíhačky, teda no, Poláci už je tam poslali, myslím, ale slovenské stíhačky. No fajn. Slovákům nezbyde nic. Protože než se k ním dostanou ty F-16, které si objednali, tak to bude trvat 3 až 4 roky. Jo? A to je problém pro ně, protože oni už teď nemají armádu, jsou na tom úplně stejně jako my. My taky nemáme armádu, vlastně Maďarsko taky se nechalo připravit, ale teď se snaží o tu armádu. Rumuni teď vyzbrojujou, protože by chtěli Podněstří. A o Podněstří se teď vede těžká šachová partie, protože v Podněstří jsou obrovské zásoby munice. A to je něco podobného, jako byla bitva v Ardenách, kdy Němci počítali, že získají zásoby paliva americké armády. A nepovedlo se. Jo? Takže je to problematický. Chybí tady spousta stupních veličin, které nikdo neřeší. Všechno se řeší administrativně, všechno se řeší, dejme tomu nějak doktrinálně, a je to všechno ve fázi doufání, protože reálně ten stát nemá na to, aby podnikl konkrétní kroky. A čekat, že nám sem někdo doveze prostě 70 tisíc uniform, to jako se mi moc nezdá, protože ty uniformy musí někdo ušít, zaplatit a ten vojákům je oblíct. A dneska v současné době prakticky žádná evropská země nemá takové rezervy, aby tohleto měla někde uložené ve skladech. Protože všechny armády jsou takzvaně profesionální a vybavují se především profesionálové. Nakupuje se pro ně to nejlepší.
ale pro ten povl, který v tom poli potom má bojovat, no tak to už je něco jiného. Jo? Já teda, to už pane, je něco jiného a to musí být hromadný a musí to být jednotný. Musí to být jednotné zbraně, jednotná munice, jednotná logistika, zásobování, protože do výstav na tu frontu lidi ze samopalama, z nich každý má, já nevím, 120 nábojů, no tak to je k ničemu. To prostě na té druhé straně to budou mydlit, až z toho budou cucky lítat. A tohle roztaje jako sníh, když na to lejete horkou vodu, nebo když házíte sníh na plotnu rozpálenou, ve který topíte a hotovo. A není to k ničemu. Efektivita nula. Protože jestliže chcete ty vojáky někam vrhnout, tak je tam vrhnete z nějakého důvodu. Jo? Protože ty lidi, když vidí, co by se dělo v tomhle smyslu, tak tady by, já si myslím, že by opravdu jsme se jako lidi tomu postavili. Protože tohle nemá smysl. Žádný. Já doufám, moc doufám, že se nedožiju toho, že by tady nad náma lítali nějaký rachejtle, nebo že by se Česká republika dostala do válečného stavu. Já pořád věřím, to na závěr našeho pořadu, pane Štefec, pořád věřím ve zdravý lidský rozum, že, a dávám zapravdu Jaroslavu Baštovi, že i špatný mír je lepší než dobrá válka. Tak já tomuhle taky dávám zapravdu, ale on použil jenom citát. Ale samozřejmě je to hluboká pravda. I špatný mír je lepší než dobrá válka. Samozřejmě tohle platí pro obyčejné lidi. Pro naprostou většinu lidí. Ale pro ty, kteří z těch válek žijí a kteří z nich mají užitek, pro ty to samozřejmě neplatí a jim to úplně jedno. Přesně, já z toho mám právě taky strach. Takže, pane Štefec, děkuju moc, že jste si na nás udělal čas. Pokud budeme ještě moci vysílat, tak za nějaký čas bych si zase ozval, abychom si popovídali, protože to už nezáleží jenom na nás, teď už to mají v rukách jiní páni. A přeju vám, ať se vám vaše práce daří, ať máte informace co nejpřesnější a hlavně, aby vydrželo zdraví. No a to je ode mě pro dnešek všechno. Přeju vám s velkými díky taky dobrou noc. Já přeju také dobrou noc vám i všem posluchačům a samozřejmě budu vám držet palce, protože opravdu tak, jak to napsal Honza Schneider, je to právně na hraně. Ano. Je to neudržitelné, ta obžaloba. Napsal to velice přesně. Napsal to velice přesně a zdůvodnil to hlavně. Ano, ano. A je to Honza Schneider člověk velice seriózní a velice dobře myslící a vzdělaný. Tak já vím, já věřím, že věřím. No uvidíme, jak to všechno bude dopadne. Já už tak bych se vám přiznal, tak jsou tady některé precedenty, a já už ve spravedlnost už vůbec nevěřím, ta tady nikdy nebyla, ale přestávám věřit i ve funkčnost práva. Tady se totiž dožíváme doby bezpráví. Vys náš případ. Za akademickou debatu nás soudí. No, samozřejmě někdo musel dát konkrétní podání a ono, no, jak říkám, budu držet palce. Děkujeme vám. Je velice záležitost, která... Já to ostatně znám, protože já jsem sám byl objektem podobných akcí. No, tak to znáte. Takže ještě jednou díky moc a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se ozvu až v neděli, ale to je pravidelné čtení, zaprvé tam bude další část mé knížky další a potom další část těch nejstarších říší světa. Je to velice zajímavé, teď hovořím o Číně. A v pondělí, každopádně v pondělí, od 19 hodin budu hovořit o tom, jak probíhal soud. Tak to je ode mne všechno, já vám přeji taky dobrou noc a budu se těšit opět na slyšenou.